with the favor of the gods, we shall forge our destiny together. Total War je tu s námi proklatě dlouho a je pozoruhodné, že za ta léta, kdy se hry hlavně zjednodušovaly, neomrzel. V dosud 8 vydaných dílech jsme se dvakrát podívali do feudálního Japonska, dvakrát jsme bojovali ve středověku, jednou kolonizovali svět, vedli napoleonské války a nyní se už po druhé vrháme do antického Říma. Hra obsahuje základní příběhovou kampaň, která vám zabere nějaké 3 hodiny. Ukáže vzestup Říma a hlavně vám vysvětlí základní principy hry. Slouží proto jako takový tutoriál. Ujmete se role fiktivní postavy Gaje Fulvia Silana, se kterým porazíte Samnity a upevníte moc Říma na Apeninském poloostrově. 3hodinový tutoriál je ale slušná darda a ostřílení hráči jej mohou s klidným svědomím přeskočit. Jádrem hry je totiž vlastní kampaň, ve které si vyberete jednu frakci, zvolíte jeden rod a s ním se snažíte vydobít své místo pod sluncem, třeba kompletně zvrátit vývoj dějin. Například se ujmete Spartanů a podmaníte si Řím. I to se může stát. Můžete ctít historické svazky, anebo také ne. Třeba Spartané. Co udělají s Aténami, které brzdí ve vývoji? Spojí se s nimi, podmaní je, nebo je vyplení? Rozhodnutí je vaše. I přesto, že některé možnosti byly zjednodušeny, tak hra zůstává neuvěřitelně komplexní. Není to jen o vojenském dobývání okolních měst. Můžete nebo spíš musíte vést diplomaci. Samozřejmě zkoumáte technologie, řešíte daně, staráte se o blahobyt obyvatel, potlačujete vzpoury a také vedete politiku. Váš rod musí být dominantní, jinak ztratí postavení ve frakci. Proto pletichaříte, vraždíte, uplácíte nebo provdáváte. No a nechybí ani agenti, šampioni nebo hodnostáři. Kromě vlastní kampaně si můžete zahrát několik historických bitev, které se skutečně staly. Zajímavá je třeba ta v Teutoburském lese, kde se správce Germánie Varus nechal zlákat do pasti. Dále můžete převzít třeba obléhání Kartága. Samozřejmě nechybí ani hraní jednotlivých scénářů, tedy bitev v reálném čase. Vyberete si mapu, podmínky, nakoupíte vojsko a jde se na věc. Žádné zdržování okolo. To samozřejmě jde hrát i v multiplayeru. Jsou tu věci kladné i záporné. Povedl se taktický pohled i ohromná strategická mapa. Nepotěší stále nedokonalá umělá inteligence, dost omezená diplomacie a drobné technické chyby či nedotaženosti, jako je nemožnost vylodit se v přístavu a tak dále. Celkově je tohle ohromná a propracovaná hra, která vás bude bavit stále a stále dokola.